No. Víte co, to je... Učení je to nadlouho. A trpělivost chybí. A nejde to dělat přes klávesnici a vůbec, no, jsou takové věci, které tomu bránějí. Takže... Ani moje děti do toho nešly, hrajte. Jsou chytrý. A co dělají vaše děti? Dcera je učitelka ve školce a kluk ten dělá elektrikáře, technika nějakýho. Překrásný, tady máte to hříbátko, hlejte. Tady máte to hříbátko. No, tady jsou to až 4 sloni v sobě. To je slon ve slonu, ve slonu, ve slonu. Taková sloní matrioška. To tam drží, jo? Jo, to tam drží. To je slon. A to nejmenší, to je modrý, jo? To, no, to je modrý, to právě. No jo, no tak. Já jsem chodit, já tu mám syna. Tam dodávání. Ten stánek, co prodává husičky, ty tam zervy. Jo, z játra nebo co? Jo, tam. No. Jo. Takže jsem chodím často. Já se tu zase objevím, nebo tam mám ten papíry, když se potřebovala, tak... Jasně. Když se mi vidí ten koníček s tím zítátkem. Dobrá. Abyste pořád dlouho, do stovky, nejméně do stovky, abyste dělali krásné věci. Jo,
Mm-hmm.